dobrá, jsem Mori a zdravím vás do dalšího videa u další série z Minecraftu společně s Marvem. Ahoj Marve. Čau Mori, ahoj. A už jsme díl jeden točili jsme ho k Marovi a byl fakt jakože našlapaný spoustou zajímavých věcí. Bylo to extrémně našlapaný. Určitě se běžte k němu kouknout. Pořád jsme ještě nevybrali název pro naší sérii, přesně takže tak. Můžete psát do komentářů. Budeme vybírat názvy, budeme společně s Morem tady brainstormingovat a vybereme co nejlepší název budeme. Cashman Mori, můžeš mi říct, proč je tady moje hlava? Já tady budu dávat všechny mapy, co jsem zabil takhle. Wow. Mimochodem, kdo se neviděli díl u mě, tak jsme si udělali baráčky. Já mám takový hobitín a Mori má svou vlastní pyramidu. Přesně, kamo, kdo má pyramidu prostě, jo? Neříkejte, že to není. Hele, já jsem tady všechno něco připravil pro tebe, jo? Já jsem ano? Tady hledal a našel jsem. Hele, podívej. To je piňa koláda. To je piňa koláda. Začne vidět, a... že si dáme piňa koláda. Počkej, nezačne, protože já nemám hunger. Teda mám. To nevadí. A jo, tak dáme, tak na zdraví. Čau. Počkej, ťuk. Jo, ťuk. Mňam. O, ježiš, mě ježiš, jsi se utáhala taky. Což do toho dal, pane bože. Kam je to všechno? Což do toho dal. Ty vole. Vrátíš mi hrnek. Jo, na. Já jsem to jsem reálně třeba Minecraftu nikdy neslyšel, vrátíš mi hrdej. Jinak... Ale co, ty máš za kytku? Já nevím, já se bojím docela, bojím se jí zničit, tak si jí tam nechal. Hele, já bych se šel vyspat, jdu se vyspat jo. K tobě. Ke mně? Dobře, počkej, to je moje postel, vole. No a co? Děkuju. Jsi na mě koukal, jak jsem spal, to celou noc. Hele, co je tohle? Celou noc. Hej, to je lampička, aha. Jo, tady mám lampičky. Ty vole, to je hustý. Co? Jedna se ti rozbila. Halo? No, to už se spalek. Co to bylo za zvuk? To byla hat, já jsem slyšel hada, kámo. Přiznám, že jsem slyšel hada. Já vím, celou dobu, kámo, řekl, že mě tady kouslo a ty jsi smál, že tady to... Jinak koukej, hele, tady pěstu vlastní... Ty ananasy. Taková piňa koláda na farma. No to je na piňa koláda, že jo? Kámo, ani nevíš, ale jakou jsem cestu musel... Hele, já jsem fakt šel strašnou dálku pro ty kokosy, co k tomu potřebuješ, ale tamhle jsem až šel. Tamhle totiž to je palma. To je hrozně daleko, no. Ej, to je epický, kámo. To je fakt epický, what the fuck? Počkej, já si kratím bod. Hele, půjdem do toho dungeonu, který jsme našli v poslední epizodě. Hele, můžem. Hele, já mám furt své pončo. Který bys měl dát mě, protože jsem čaroděj, ale dejme tomu. Dobře, tak já ti ho dám, počkej, já si vykraftím diamondovej chestplate. Tak, diamondovej chestplate mám, ale čepku nemám. No nevadí, to nevadí. Počkej, mám vlastně. Tady určitě, nice. Sice nic neuvidím, ale to je druhá věc. Na hele, na, tak já ti teda. Na. Ka? Vyzkouším ho teda. Hele, jak ulitý. Ty krásu. Jak úplně, ulitý, ty hele, že přesně jak na tebe. Máme ty asi krásu, stejný hele. Rozměry. Já se ho dám zatím do česky, každopádně, nechci o ně přijít. Nemám nějaký maso, který by se ještě vzal na tu cestu, hele, tady mám 3 steak. Hele, něco pro tebe mám. No. Co to je? Tak jídlu. Wildberries. To jsem si vypěstoval. Aha. Lu... To snět a ono to udělalo nějaký efekt. To jsi teď pěstoval, no nevypadá to teda moc jako vábně, ale... To je dobrý. Žijeme v těžké době. Jsi by to chtěl ukrást? Ne. Dobře. Věž motor, to je můj vařič. To je hajzel. Hele, šel by do toho dungeon, co ty na to? Mám mi to snět! Pak? Jo! Ty parchante! Jo, on mi to sežral! Ano! Dělej si prdel, nebo? No! Tak tohle, já mám takový nežery! Hele, jdem, já bych šel do toho dungeonu. Jdeme do toho dungeonu. Tím deal budem čekat, horší bude podle mě. Kámo, byl by docela po, kdyby tam nic nebylo, kdyby tam byly prostě jenom ty bloky. No. Tak jo, Mori, omlouvám se. Jo, v pohodě. Má přítelkyně mi řekla, že jde do obchodu, takže jsem si potřeboval odmlčit na chvilku. Jo, v klidu. Po minutovej sex forever. Minulé. Já tady vůbec nic musím říkat. Minulý díle jsme se dostali tamhle a oba dva. Tamhle jsem umřel? Hele, nevyšlo to teda, no. Máš tam ten waypoint, kde jsi umřel? Tady mám waypoint a já nevím, jak ho dát pryč. Už to zmizelo, hele, já už jsem za to jenom, stačí na to přijít a ono to zmizelo. Yes, ok. Ne, aha, tak nic, tak jo, takže to bylo. Klikneš jo a dole úplně vlevo, tak je waypoints a tam dáš delete, nebo remove je tam. Úplně jo a dole vlevo. Mori? No. Tady reálně nic není. Či fakt?
Lol, aha, tak proč tady je? Au! Dobře. Můžeš mě mydlit za to, že tady nic není, já to nemůžu. Kam tak, teď? Hele, já se netěžím iron. Kam teď? Kam teď? Já bych šel prozkoumat tu džungli, mě ta džungle hrozně zajímá, kámo. Dobře. A to je třeba strašně epický, že džungle už normální Minecraftu není tak jednoduše naleznutá. To jako, máme hodně dobrý spawn, jako musím říct, že jsme měli hodně dobrý spawn ze začátku. Super. Aha, tak nic. Kam mě se líbí ta voda tady u té džungle, abych tady mě bydlel. Jako tady tato víš? Jezírko, jak tady je v tom. No, to je mega. A tady bude hodně pavouků. Myslíš, ty tarantule, co jsme našli minule, to bylo otřesný. No, to bylo fakt nus. Hele. Ano. Našel jsem ten junglovej ten dungeon. Fakt? Ten klasický, podle mě bude upravený nějak. Ukáž, jdu tam za tebou. Jdu se tam podívat? Jdu tam za tebou, počkej. Hele, mori! No, já už běžím. Já jsem těžil strom a normálně tady je čestka. Pojď sem, tady. Běži, jo, tam jsi. To bylo úplně random. Já jsem normálně, ano, random jsem chtěl bloky a tady je čestka nahoře. Lapis nugget, pekmen no, pet. Co to, to je pek, co, cože? Kam to je nějaký zvíř, hej, mám s ním kliknout? No, udělej to. Voka. To je nice! To je dobrý! Extrémní, kámo. Tak čemu nám to ale je? Ale jdem tam. Úplně govnu. No, úplně defaultní, jo, že by byl. No. Ale jsou tady spellbook. Tian runa, OK. A kosti. Ještě já vidím hovno. Kámo, smoke bomb. Koukej. Já jsem se strašně lek. Ale tady bývá ještě česká, kámo, otevřel, no jo. Něco jsem otevřel. Oooo, kámo! Ta dostala rukavice, no, co jsem to viděl? Kámo, koukej na to. Vidíš tu rukavici? S tou můžeš lozit po stěnách. Cože můžeš lozit? Aha, tam můžu vylézt tady. Ne, můžeš šplhat po stěnách. Lol, tak to je hustý, kámo, co jsme to našli. Tak to je nice. Chceš si to zkusit? Nechci, já se toho bojím. Dobře, abys to sem našel? Půjč mi to, půjč. A, protection 5 chestplate. To si děláš, diamantovej? Ne, ironovej. No tak. Ale furt dobrý. LOL! A ty můžeš líst jakkoliv. Yes, je to hustý. Šel bych dál džunglí. Dobře. Tak jo, ale aby se pak nezapomněli vrátit. Tak když tak mám tu mapu, že jo? Když klikneš, no, jo? Tak vidíš mám, tu mapu. Hlavně já tam mám waypoint. U svý smrt. Jo, kam mám ta bůžovice jako sere, když já mám u sebe a fakt leko. Kam jsi slyšel? To jsi slyšel? Ježíš, tady ten hypogryf zase. Pak? Jo, já tam nejdu, já se ho bojím. Zabijem ho? Ale předtím z něj padala jenom kůže. No nevadí, ale musíme tady být dominantní, ne? No, to je pravda. Až tady jdem něco většího, tak nás to zabije. A je to. Pohoda. Kůže, fakt. Pak jenom kůže, prosím. A ty ten Pac-Man. Tady je nějaká kejvka. Tady je kejvka, obrovská, děvura. Zarostlá dost. Kamo, jak je tam ten strom dole, hustý. To je hustý, to je hodně hustý, no. Jako mít zpracování tohle modu je fakt epický, kámo. Je to fakt paráda, tyvo. Hele, nezbyl ti jeden diamant? A nezbyl mi ani jeden diamant, proč? Protože potřebujeme jeden diamant. Proč? Abychom udělali portal do Twilightu. Ty vole, no. Tak kamo? To najdem, hele, tak jako když jsem... Našel jsem další ten. Já to vidím, prej našel, když jsem za tebou. Kamo, co jsi našel? Uvidíš. Já to tady koukám na to, ale nevidím tam nic teda. Kámo, pojď sem. No. Co to je? Co to je za meč? Co to je za meč? Kámo, mám Master Cutlass Spears. OK, zkus mi tady zase zničit tady ten blok, já nemám krumpáč. Oh. Mega loot case. Oh. Hele, dal jsem ti tam chestplate, jo? Teď tady je úplně rozbitej. Ale je to Protection 5? To je pravda. Co je tohle? Looting? Co je tohle? Kámo, něco jsem našel. Pojď nahoru a já to rozkliknu, jo? To je ta věc, co jsem po tobě hodil předtím. Hele. Lopata. Globr. Mining, to, počkej, pojď. Vyzkoušíme lopatu. No. Nic moc teda. Já jsem to teda lepší. Vyzkoušíme lopatu. Hele, ale já jsem dostal tady ten. What? To dává hrozně damage. Kolik mu je?
No tak, au, ale docela dost, jako já mám Protection 5, jo, já mám Protection 5, takže bylo by to... Ty máš taky Protection 5. Jo. Kámo, my jsme v noci, někde. V noci v džungli, to je docela průser. No to je velký průser. Jo, víš, co jsem našel? Koukej, mám novej klobouk. Ukážku. Lol, tak teď jsi fakt jak toho Witcher. No ale to vypadá pěkně. A našel jsem prstýnek. Ty si mě chceš vzít? Kámo, normálně, toho jsem prstýnek, dělá to, já se nasadím. No. Teď mám jakoby to, zapnutý. A když spadnu do vojdu, tak mě to prý zachrání, tady napsaný. Aha. A ten prstýnek se zničí, jakoby, ne? Asi jo, řekl bych, že jo. Ale zachrání tě to. Ale zachrání tě to. Předtím by se ti to hodilo, kdyby si tam spadnul. To asi jo. Hele. Když to není void, že jo? Void je prostě void. Je to má, a já se tady bojím. Já se taky bojím právě, jdem se vrátit. Nemá smysl tady nějak jako to hrotit, je tady creeper už. Tam jsme 600 metrů od toho. Což není až tak daleko. To není zase tak špatné, ale džunglí jako no. To je oprus. Hele, tady svítí kytka. Ukáž. Mooncap mushroom. Vereší? Jo, nemám na to místo. Jaký mám já. Udělali jsme určitě hodně questů, já jsem si vybral jenom ten začáteční. Taky tam mám nějaký questy, no, pak si je splníme, hele. A můžem něco koupit v shopu třeba, můžem vyzkoušet. A tam, jako co se tam můžeš třeba koupit v tom shopu, já jsem to ještě furt nepochopil. Třeba lucky block, nebo extrémně dobrý věci prostě. Jo takhle, jakože, aha. Kamo, jako, tou jungle mě strašně štve, jako chodit ty. Ty vole, čekal jsem, jestli tam spadneš. Jo, já jsem si říkal, proč tam čekáš na mě. Jsi takový parka. Já nic neříkal, ale chvilku, ne? Pěkně, jsem no. Úplně soustředěný, když jsem byl, jestli tam spadneš, kámo. Pěkně, no, pěkně, prostě tak to jsi moc hodnej, no. No, prostě nic. Jistě. To jaký kytky nahoře? Brambo. Au. Co to bylo? Co? To kouše. Co tě kouše, kytka? Jo. Tak ti může, kámo. Tady je nejhorší, že ten hunger fakt přibývá strašně pomalu, když já jako se fakt najím. Tady tam je čestka. Kámo, co to je? Co to je za tebou? Hladový duch je tady. Tady je ghost. I z těch lidí prostě padají emeraldy. Já jsem zabil ghosta. Podlo ti z něj něco? Nevím. Kam mně přijde, že ten meč dá expit, protože mě to dává XPčka za to, že někoho zabijím. Fakt? Mhm. Lol. Tak hele, už se blížíme domů. Já už jsem vyšel z té žangle. Já taky. Ty jsi za mnou, veď? Jsem za tebou. No, daleko přede mnou, what the fuck? Já jsem rychlej no, prostě víš. Tak jo, Usain Bolta jako jsem já, to nemáš. No čekal jsem tu lopatu lepší teda. No, to já taky, když byla z mega lutkejsky. No jako jo, no. Já se vyspím zatím. Okej, vyspí se. Dobré ráno, čuráci! Dobré ráno, čuráci! Uděláš nám pinakoládu na dobrý ráno? Ježiši Kristi, já mám jenom dva kokosy do prdele. Tak moment, tak já jdu pro kokos. Okej. Kámo, já bych se mohl vytěžit tady ten strom a udělat si tady ten. U domu. No jo, to bych mohl. Ty asi budeš chtít i další ráno, viď, pinakoládu. Yes. Tak já vytěžím víc. Se alkoholicí v týře. To je hovné. Bohužel diamant se nedá koupit, to je velká škoda. To nevadí. Metky se dá koupit, kámo. Aspoň se bude muset snažit. Enchantované knížky se dají kupovat. Ale jako reálně, vidět dva pinakolády, dámy a pánové, v této hře vůbec není těžká. V realitě to je o dost těžší. Tak, dva ananasy, paráda. To je super, mě se strašně líbí. More, víš, co jsem si koupil? Kanečky, ano. Koupil jsem si mega loot case znova, za 150 coinů. Dobře, počkej, já to chci vidět, co z toho padne. Jsem u tebe před barákem. Tak, mám dvě piňa kolády. To už je s tím pekmenem. Tak, počkej. Aha, když si padne něco dobrý, aha. Nice, ale ty kaloty jsou nahoru dobrý. Tak co, připijem si? Dobře. Tak na zdraví. Ah, no jo. Ty vole, to mě dostává do varu. Ty vole, já bych dal ještě jeden. Ty vole, mori, mě ještě jeden. Já ti už nedám, já už ti nedaju. Ty ještě jeden. Ty vždycky, když se naleješ, tak jste vole, tak vydržím. Mori, jdi mi ještě jeden. Já si to dělám sám. Neuděláš. Jak to? Že nemáš kokonaty. Ale našel jsem tohle. Jo, našel jsi, teď jsi byl vítězce, vole. OK. Tak grappling hook? Nebo co to je? Ne, já jsem si klikal, dalo mi to 8 šípů. Počkej, já jsem si taky chtěl kumul vlastně do toho.
do toho questbooku. Tohle mám. Počkej, to se... My to můžeme teoreticky splnit víc, že už? Coiny jsem dostal. Iron pickaxe, máš irony? Jo, to ještě asi nemám. Tady toho ale je hodně, jako. Je tam to extrémně hodně. Tohle, Jack O Launcher. Já nevím, ale co můžu vzít a co ne? Kamu, tady jsou nějaký příšery. Tyve, tady, Ježíši Kriste. To budem zabíjet, jako v t- aha. Hm? Ano, ano, budem. Hele, do příští epizody bych si normálně nachystal ten Twilight portál, nebo bych se šel tam podívat. Jo, to můžem, to určitě. Kamu, mám asi přes 100 coinů, za co to můžu utratit? Podívej se do shopu. Jo, v tom shopu to můžu takhle utratit ty coiny, aha. Jo, jo. Jo, takhle, až see now, ukáž shop. No jo, no ale co, mám 130 a můžu si koupit úplný hovno. No za 130 nic moc, já mám 200. Kamo, ale nahoru teďko. Za 700 jsou tam úplně luxusní meče, to vypadá. Ka? Za 700? Co to je? Za 700? Excalibur! Počkej, co? Za 700 je tady Excalibur. Fakt? Jo. Jo, a jo? Tak to si musíme našetřit, To si našetřit. Kam já zase nedám ale jídlo jako, co tady děláš? Proč vypadáš mi peci? Já jsem si tam dělal irony, co jsem ti ukradl. Aha. Abych měl krumpáč ironové. Halo? Tady máš stonovej. Tak děláš stonu. Ale taky. Hele, počkej, na, vem si to, on ti to udělá ten a další achievement. A pak si vem jeden gold a to ti dělá další. A vrať mi to. Já už mi měl gold, si myslím. Pojď si do questu, ty musíš první odemknout krumpáč, aby si ti odemkl ten gold. Jo, krumpáč vidím, mňam. Iron teď potřebuju. Máš gold. Díku. Potřebuji iron. Ale iron je tady jako asi nevypálený, teda... Já mám, pojď za mnou. Já tady měl, ale já nevím, co jsem s tím udělal, myslím si, že jsem si z toho udělal meč. Tady byl vlastně úplně k ničemu. Aha, tak možná nemám. Ty máš ale hustě udělaný, já jsem tady ještě nebyl. Kaš. Já dám vypolovat jeden iron. To je útulný tady to je hezký. Takže dámy a pánové, jsme zpátky po menším výpadku. No. A jdeme pokračovat tom, prostě co prostě mu spadl internet, no. Co kecáš, že tam spadl nám celý server. No jo. Celý dva dny jsme čekali na pokračování toho videa. To je neuvěřitelné, že máte prostě minutový střih. A my jsme tady prostě dva dny čekali, než se to nahodí Morimu, prostě neuvěřitelný, hele. Buď jsem fakt takový, hele, jako, hele, jo lidi, buď jsem tak fakt takový prasa, nebo mám na sobě dva dny starý tričko. Čemu bych věřil u tebe, že jsi vím, prase? Já to vím, no nic. A já bych se šel někam podívat, počkej, já tady mám u sebe ty kokonaty, ty ještě schovám, protože ty reálně jsou docela... Dělej nám piňa koládu. Nebudu dělat piňa koládu. Udělej nám piňa koládu. Nebudu dělat piňa koládu. Dobrý, ale celý dva dny jsem nechostal! Jaký dva dny? Je to hodina. Hej kamo, něco jsem našel. Tak já potřebuju ty. Co jsi našel vlastně? Nějaký farmer crate, tak jsem to zničil a nic mi z toho nespadlo. Paráda. Hledám diamanty, víš teďkom, jsem zrovna v dole. Mám dvě piňa kolády. Kdybych našel jeden diamant, tak si můžem udělat cestu do Twilight Forestu. Kamo, škoda, že jsi mi to neřekl dřív, abych ten to já neníčil. Kamo, tady... Asi na 12, crate. Je to na 12. Na 11 to je. Kamore. No, už i ty, jo. Kamo, jak se... Počkej, nazdar pej, no jo. Hele, mám tady pro tebe tu piňa koládu. Jo? No. Jo, no jo. Kde seš? Jsem tu. No, tady hele, tak si přijď ukrem zase. Na zdraví. Na zdar, ahoj. Ježišmarja, já jsem mi zamotal, to se bude dobře kopat sečkom, ty vole. Ty vole, no jo. No jo, ta piňa koláda. Nemáš tam něco silnějšího než jenom piňa koládu, ty, něco, co mi zamotal hlavu na hlavu. Ale já si kouknu do příštího dílu. A třeba tady uděláme lihovnu. Okej. Jestli to bude možný. Udělám všechno pro to. Aby jsme měli lihovnu, pokud by to šlo. Nice. To bych chtělo. Pejsku, ty tady máš kost, hele. Tak já mám kost. Ne, sežer jí. Ty nežereš kost? No maso ti nedám, to je moje. Dej mu maso, nebuď škrt. Budu škrt. Nebudu mu dávat maso. Mám našel málo. Jsem nějaký zajímavý blok. Oh, ale dal... No, tak to nebylo moc dobrý. Ne? A? Nechceš tady to maso?
Ty vole, tak teď jsem našel ještě větší zhulení, ty vole. Hele, nechceš? Už jdu. No, ty kráso. Tak to je fakt nechutný. Tak to ne, tak to je kam zandám a už to nikdy nevindám. Tak to ti nedám, hele, to je fakt já jako... Já to chci. Ne, to, jo, chceš? Já to chci, dej mi to. Já ti dám jeden. Špís. Děkuju. Ten ale dává. Ale udělal jsem pro tebe novou střechu. Wow. No dej si. Wow, co to je jako. Dej si, no. To našel. Já jsem řekl, dej si. Yeah. To je co? Ty kokos. To jsem zrovna uvařil. Ty vole. A dává to hodně ale životů, teda jako hungru. No ale tak když máš k tomu hunger 2, tak je to govn. To zatím nachystat, ten portál, najdeš diamant? No jako snažím se no, ale potřeboval bych radši... Tady mám hodně, já nemám torčky, já jsem zase zapomněl torčky. A co je v tom Twilightu, hele? Co tam je? Uvidíš. Já jsem jako nikdy jako moc... Takže nevím. Nech se překvapit. Dobře, nechám se překvapit, šéfe. Já mám jenom stonový, ale krumpáč, tak to jako moc asi nevytížím, když tak... Tak když nejdeš diamant, tak já za tebou zaběhnu s Ironovem. Dobře. Pak musím dát pryč z ruky to tu. To blbý... to bylo rukavice, já furt lezu tady po stěnách. Třeba teď a jak jsi z toho byl nadšenej pár dní dozadu? Pár... Jakých pár dní, ty vole? No, tak pár dní. Hele, v 11 nám to spadl. Kam já tady fakt, ale jako reálně se můžu vytěžit. Můžu vytěžit aspoň tady ten... Nevím, co to ani je. Nemůžu. Našel jsem za to, ale to nemůžu taky vytěžit. Ty vole, se ti musí dobře těžit jako no. No hlavně tím stonovým krupem, hele, našel jsem lapis, ten taky nemůžu vytěžit. Lapis můžeš stonovým. A jo, máš pravdu. A jo, Minecrafták se pozná. To víš. To je ví. Tak stačí nám už jenom ten diamant a portál je nachystanej. To je parádní no. Já jsem se rozpadl krumpáč. Já jdu taky těžit teda. Já tu rukavici nenávidím. Ale díky té rukavice se leze rychlejc nahoru a rychlejc dolů z žebříku. Pak? Jo, mega rychle. Mně přijde, že se leze normálně rychle. Mně to teda nepřišlo. Já fakt nemám nikdy iron. On nechce rušit, mám diamanty. Fakt? Já si sra... A jo. Yes. Ty ve nice, dobře ty. No tak aspoň to nemusím hledat. Tak pojď nahoru. Já jsem nahoře, teď jsem tady. Pojď nahoru. Já jsem nahoře. Jsi úplně nahoře? No úplně jako nahoře. Tady jako nahoře. Platforma. Nahoře. Co jsi postavil? To nech, tam bude portál. Jako pod tím, aha. Já si myslel, že toho musí uhodit blesk? Ne. Žiž nějaký blesk, kámo, co žiješ s alpicama? Tak pardon. Můžeš mi říct... Můžeš mi říct, proč si les po tom žebříku a dávat si z toho Pac-mana? Tak jo, chceš vidět magic trick? No, ukáž. Ble, ty jsem to říkal, že tam musím hodit blesk. Jdem tam? Jdem. Tři, dva, jedna, teď! První! Jsem neskočil. Blbec. Dobrá, jsem tu. Jsem tady. Nejsem tu. Já jsem necítám na nějakým ostrovu. Aha, ono to není ostrovu. Mě to vrátilo zpátky! Dobrý, jsem tu. Oh, ten je obrovský strom. Já tě nevidím. Jak to? Jsem u portálu teď. Já taky. Já tě nevidím ani na mapě. Položil jsem blok, položil jsem druhý, třetí. Ne. My jsme asi úplně někde jinde. Jaký máš souřadnice? 1170, Z993 a Y35. Kámo, my jsme jinde. Fakt? Jak to? Kož do toho portálu a zkusíme to znova. Dobře. Já jsem se spawnul někde úplně jinde. What the fuck? Ty jsi to rozbil. Já jsem to rozbil. Já jsem se teď spawnul na 1100, no, 400 bloků, no. Ne, tak dojdi. Tisíc, aha, tak. Dojdi. Já se ještě jednou spawnul do toho Twilightu. Dobře. A co kdyby jsi šel v tom Twilightu? Já ti dám souřadnice Twilightu, to mi přijde blíž. Dobře, zkus to. No taky 1000. Co si stůl? Počkej, ale vidím tě, počkej, stůj. Jdu za tebou. Já tě taky vidím. Máš pravdu. To je možná, že to je nějaká houbová bora. To není houbový, ale je to strašidelný barák, čarodějnice, tam nejdu. Jak se tam dostat? Aaaa!
Já jsem slyšel, že něco útočí. Ano, to by nějaká. Hele. Kamo? Já jdu dovnitř. Kamo? Marve, pozor. Ty vole, co to je? Nevím. Zničil jsem to, je tady čestka. Nic tam není, ale maso tam je, to vezmu. Já tě nevidím, já vidím, jak máš meč v ruce, ty jsi neviditelný. A jo, já jsem nevidím, jo, počkej, jenom 6-5 sekund, ono mi to, já jsem si říkal, proč mi to něco tam dělalo, a už to chápu. Já, to říkáš sudalo, do tuhle dimenzi. Mě to sobralo všechny armory, co jsem měl na sobě. Laj. Hele, tady je lapis nahoře. Proč by tam byl lapis, a jo, lapis blok, a to dáme k ničemu, ne? Je nám k ničemu, no. Říkáš za tenhle biom, na tuhle dimenzi. Je to mega pěkný, je to fakt pěkný. Kamo, tady zajíček! A pavouk. Jo, ti tady jsou, no. Jinak jsou tady i extrémní bossové, jako je třeba Naga, což je takový velký červ prostě zákeřnej. Červ? Hele, něco jsem našel. Pojď za mnou. To s tebou. Kamo, víš, co tady jsou? Laně! To nejsou laně. Tak co to je? Soby? Jeleni, ne? Dýr. Jelen, ne? Když to zabiju, co z toho padne? Bože. Maso, prosím, že padne. Hele, tady je vesnice, pojď sem. Jenom kůže, ach jo. Hej, kamo, aha, tady sněží, ukáž? Tady ne. Tady sněží, tady ne, vidíš to? A já to vidím, ale takový jaký, no to je. Ale sněží jako fakt hodně hustě. A i vevnitř tady sněží. To je ta vesnice to, tvoje slavná, jo? Dva baráky, no. Kamo, víš, co mě to píše, že jsem zmrzlej? Když dáš Ečko. Jo, proto chodím asi pomalu. Dobrý. Jdu do tepla, vole. Pojď do tepla, tam nepůjdem vůbec, ne, tam nejdu. Tam umřu. Neuvěřitelná válnice. Neuměřte. Kabe, vidím nějakou ledovou zeď úplnou. Vidíš to? Kde? Tamhle. Nevidím. Předna... Jo, už vidím, jdem tam. Jdem tam, jdem se podívat, co to je. Počkej, já se natěžím nějaký strom, já dostanu se nahoru. Na tu zeď, to mě zajímá, co tam reálně je. Máš nějaký bloky? No, o 17 koblů. Kamo, tady je hrozná zima. Jako reálně doufám, že nás to nezačne zabíjet, ale... Mě něco zabijí! Ajzl malej! Já jsem se ještě zabijí ta zima, už jsem chtěl utíkat. Co to je? Jdem nahoru? Já teď dělám schody už. Provizorní. Pojď se, já teď dělám schody. Já už jsem nahoře skoro. Počkej, ty tam... Aha, tak já se teď dělám schody pro tebe. mě štve, jak mám v té druhé ruce ty, tak pak nemůžu pokládat torčky, jako pokládám furt... Kamo, tady jsou tučňáci! Počkej, fakt? Yes! Já to chci vidět, já chci vidět tučňáka. Ajo! Já ho zabiju. Ale ten cíl je fakt nepříjemný. To z něj vypadlo, peří. Kamo, vidíš to, co je před náma? Kamo, vidíš to, co je před náma? Já nevidím nic přes ten sníh. Taková ta barevná věc. Jdem tam. Proč já chci tučňáka zabít? Ne, tě nemůžu zabít, ty koukáš hezky. Kamo, to je extrémně velký. Není to nějaký boss, že ne? Co to je? Nevím, co to je, ale vypadá to hustě. A bolí mě už od čistosti. Proč sněží vevnitř? Nevím. Dá se to vytěžit? Dá. Au, něco mi mydlí. Kamo, co to je? Co to je? Malej goblin, vole. Ježiš, goblin, no tak ty děláš, jak kdybys to znal? No už mě dva tady mydlili. Kamo, ty jsi zmrzlej, ty máš na sobě ty roudy to. Lol, máš to taky? Ale já se někam vystup. Kde seš? Počkej, já to vlastně můžu celý vylíst, moment, já to vlezu. Kam já jsem vevnitř? Já jsem ve vrcholu, já jsem úplně na vrcholu toho. Nejsem. Tady se nedají ničit bloky. Kamo, reálně tady nic není. Já bych šel zpátky, já mám pomrzné nohy. Já to viděl. Jak se semka vrátíme, až bude mít nějaký brýle proti sněhu, ty vole, to se nedá. To existuje. Nevím, ale asi jo, když je tady něco takovýho, ne? Mám kytku, hele, mám trumf, nebo spíš takový jako, že jsem tady byl. Ty nemáš třeba nic, že jsi tady byl. Mám ty bloky. Aha, tak to já nemám třeba. Tak na tom seš líp teda. Já musím pryč z toho sněhu, nebo mě z toho jebne. Je taky, fakt. Ale tady už není sníh, tady už není sníh! Oh! Fakt? Nice! Ježíš, ale díky, to je fakt nepříjemný tady to, jak tam sněží, to je fakt hnus. Je to extrémně hnus. Tady je náš portál. No, ten, do toho neskáky asi, hele, to je ten asi můj. To je ten můj? To je ten můj? To je tvůj? Aha, tak nice. Dobrý, jsem doma. Ty jsi šel domů? Dobře, tak já jdu taky. Já jdu taky domů. Nechal bych to pro zkoumávání toho Twilightu na příště. Yes, určitě, stoprocentně. Takže já skočím ještě domů. Zasadím kytku. Kam já budu mé květinář? Já mé květinář. Jsem tady?
Ty hajzle, to já to viděl ten pokus tady. Já to viděl. Takže takovýhle kamarád seš, jo. A já se nemůžu položit tu kytku. Proč? Hej, to by uplavaly hlavy. No to vidím taky. Ježiši, kde, proč? Ty jsi mi... Kdyby jsi žral kosti, tak dostaneš najíst. Nežereš kosti, jsi rozmazlený. Pomám mě. Proč to děláš? To mi dají hlavy. Jsi mi zničil vodu. Ty jsi mi... Nice, to je dobře. Ne, ty jsi fakt zákeřný hajzel. Každopádně asi to utnem. Jo, utnem to určitě. A do příští epizody prozkoumáme Twilight a nachystáme jo. Si portál do nebe, co ty na to? Do nebe? No. Lol, tak to chci vidět. No nic, hele, já bych tady ukončil, necháme ten Twilight a další úžasné věci na další díl, což tady bude k Marvexovi. Já děkuji, že se dámy a pánové koukali na další díl, budu moc rád za like, komenty, odběr a mějte se u dalšího dílu, zatím čau, ahoj. Ahoj.